Neviditelná. Nevidí mě. Ne, vyfotím. Ne, vyfotím. Jak jsi tam? Já nepotím, ty natáčíš. No, celou dobu. Jen. No. Čau. Já bych se měla dosmít. Lucko, jaký je to, když víš, že nás někdo špehuje? Martino, je ti to příjemný? Kdybys nám to neříkal, tak ani o tom nevíme. Jo, a teď když to víte, jaký vám to je? Je to šílený, někdo nás špehuje. Ty se sama sebe. Je to šílený, někdo nás špehuje. Chápete, někdo nás špehuje. Hej, to je mrcha špehovácka. Je to špehounka. Špionka špehovaná. To je Spice, špionky. Špionky, to je Spice. Jsem klour. Já jsem klour. Já jsem byla vždycky sám, to zelené. Je klour. No, Alex. Já vždycky, když jsem někdo byl, tak jsem... To je ta špehounka. To byla ta špehounka. Já jsem ji viděla i tam na straně byla. A já už ji natočit nebudu, protože z toho zjistí, že nás špehuje. Bacha, nás špehuje, ale drž tu hubu, hlavně to nikomu neříkejte. Viděl tu Fredku. Ona Fredka. Špehounka. Špehounka nás špehuje, bacha. Bacha na to. Tak má to. Vidím, já taky šeduje. Spiderman. Spiderman, ale nejde moc vidět. Umí hlavou dolů lézt. Už je. Jdeme? Do tunelu. Já mám tunel. Jdeme do tunelu. Jo, projdeme. Tady tunely. Tady tumelák. Já se bojím, Martin, mama. Já se bojím, skoro to nejde zvědět. Já vidím jenom černotu. Hej, Martin, jsi vůle, nejsem. Bacha, bude to dobrý los. Bacha, tady. Teda nejde vůbec vidět, protože teď má. Martin, bacha, koupí. Bacha, hej, Martin, to tady má. Musí, že se dá oči. Jdeme za světlem. Pojď, Dostala pecku. pojď za mnou. Koukej, jsem dostala pecku a to se dotkla psa. Psa. Special. Psa jsem se dotkla. A tohle je nejlepší. Koukej, jak jsem zmokla. Vidíš to? No, a to jsem se dotkla psa, dostala jsem pecku. Od psa. Od psa. Od psa. Chudáček. Dobře, od hyeny, no.
Ne. Hej, tady se můžeme nafotit, tady je to.